Oba bych poslala domů, celý jejich vztah je jeden velký fake. Napište. 4, 3, 2. Ano, napište. 1, otáčame. Já jsem typo úplně. To můžeme vydajme. Třeba jo. Já nevím. Tak jakože... Už nevím. OK, zajímavé, velmi se nikto tu na ně zhoduje. Jo? Tak pojď. Aha. Jo? Aha. Okay. Já to zhodnotím, můžu? Pojď. Já jsem tady našel holku, které si vážím. Občas se k ní chovám úplně jinak, jsme protiklady, ale myslím si, že Natálie se to líbí. Natálii se to líbí a jdi do hajzlu. Takže... jsme oba dva úplně jiní lidi, že... se pohybujeme mezi jinými lidmi, že máme vlastně úplně jináčí život, tak třeba z toho důvodu si lidi myslí, že jsme, nebo že to hrajeme, ale jinak si to nedokážu asi vysvětlit. Dobré. Dobře. 7? 7. Je to jen manipulátor a hráč. Jo, nedává na sobě znát, co opravdu chce. Tři, dva, jeden. Dělej, otoč to. Dina, ty hleděš? Celkom rozlišit odpověděm. Děláš si se nám. Jo! Kámo! Cože? Já to vím. Martin, že je manipulátor, tak to tiež chápem, keďže prvé dni to mohlo vyzrať všelijako.